Osobní vlak číslo 2000 ve směru Bratislava hlavná stanice, Bratislava Lamač, Devínska Nová Ves, Devínské jazero, Zohor, Plavecký Štvrtok, Malacky, Velké Leváre, Závod, Moravský Ján, Sekule a Kůty. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 36 minut bude přistaven ke druhému nástupišti. Mezistátní vlak Euronight číslo 476 Metropol ze směru Stratov, Vác, Sop, Štúrovo, Nové Zámky, Bratislava hlavná stanice, Kůty, Břeclav, Brno hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 4 hodiny 35 minut přijede ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Berlín Hauptbahnhof Tief. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 36 minut. Upozorňujeme cestující, že vlak jede odklonem. Upozorňujeme cestující, že do vlaku budou za lokomotivu řazeny posilové vozy. The international Euronight train 476 from Budapešť Keleti Pályaudvar Vác Sop Štúrovo Nové Zámky Bratislava hlavná stanica Kuty Břeclav Brno hlavní nádraží Pardubice in Praha hlavní nádraží scheduled to arrive at 4:35 a.m. which continues to Berlin Hauptbahnhof Tief. Scheduled departure at 4:36 a.m. will arrive platform 3. Prosíme pozor. U třetího nástupiště bude projíždět vlak. Dbejte osobní bezpečnosti. Opakuji. U třetího nástupiště bude projíždět vlak. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Na druhém nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 2000 ve směru Bratislava hlavná stanice, Bratislava Lamač, Devínska Nová Ves, Devínské jazero, Zohor, Plavecký Štvrtok, Malacky, Velké Leváre, Závod, Moravský Ján, Sekule a Kůty. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 36 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2000 ve směru Bratislava hlavná stanice, Malacky a Kůty, pravidelný odjezd ve 4 hodiny 36 minut, bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, mezistátní vlak Euronight číslo 476 Metropol ze směru Stratov, Vác, Sop, Štúrovo, Nové Zámky, Bratislava hlavná stanice, Kůty, Břeclav, Brno hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Berlín Hauptbahnhof Tief, přijíždí ke třetímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, na druhém nástupišti nastupujte do spožděného osobního vlaku číslo 2000 ve směru Bratislava hlavná stanice, Bratislava Lamač, Devínska Nová Ves, Devínské jazero, Zohor, Plavecký Štvrtok, Malacky, Velké Leváre, Závod, Moravský Ján, Sekule a Kůty. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 36 minut. Stanice Praha-Holešovice. Mezistátní vlak Euronight číslo 476 Metropol ze směru Stratov, Vác, Sop, Štúrovo, Nové Zámky, Bratislava hlavná stanice, Kůty, Břeclav, Brno hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 4 hodiny 35 minut přijel ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Berlín Hauptbahnhof Tief, pravidelný odjezd ve 4 hodiny 36 minut. Upozorňujeme cestující,
že vlak jede odklonem. Upozorňujeme cestující, že do vlaku budou za lokomotivu řazeny posilové vozy. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Station. The international Euronight train 476 from Budapest Keleti Pályaudvar Vác Sop Štyrovo Nové zámky Bratislava Hlavná stanica Kuty Břeclav Brno Hlavní nádraží Pardubice in Praha Hlavní nádraží Scheduled to arrive at 4:35 a.m., which continues to Berlin Hauptbahnhof Tief. Scheduled departure at 4:36 a.m. has now arrived. Platform 3. Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Euronight číslo 476 Metropol směr Berlin Hauptbahnhof Tief. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na druhém nástupišti ukončete nástup do spožděného osobního vlaku číslo 2000 ve směru Bratislava Hlavná stanica, Bratislava Lamač, Děvínska Nová Ves, Děvínské jazero, Zohor, Plavecký čtvrtok, Malacky, Velké Leváre, Závod, Moravský Ján, Sekule a Kůty. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 36 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům použili podchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Chvilka nádražní poezie. Vítězslav Hálek okusovala párek. Má duše vyběhla si v háj, jako ten kozel mladý. Rozveselil se celý kraj a píseň zněla všady. Poblíže dívka mladička, spanilý jara dárek, mesná jako ta kozička, okusovala párek. Rozepěla si blůzičku, v srdíčku lásky klíček, a z párku jemnou kůžičku házela do slziček.